Pátka, Sněhulka a dva trpaslíci právě začíná. Žila jedna mocná paní, nikdo v kraji neměl na ní. Zrcadlo kouzelné měla, v něm se stále prohlížela. Královna se po té zprávě podobala vzteklé krávě. Zrcadlem ho zemrštila, na 100 střepů jej rozbila. Kopla tam fernet jako v spruhu a zavolala k sobě sluhu. Sluho! Sluho! Tady jsem! Už běžím! Sluho! Už běžím! Směru už toho i hned najdi, do nejhlubšího lesa ty s ní zajdi. Na cestu rudu si dej. Vese, rudu rozřízni. Do srdce bodní nůž, ať nežije toho už. Přemýšlel sluha chvíli dlouhou, neb Sněhurce on hořel touhou. Sebou kořálku si nabral, neb to nebyl žádný babrán. Se Sněhurkou za pochodu pili ten šnaps jako vodu. Povolná pak holka byla, vše, co chtěl, mu dovolila. Skončilo to nemile. Měla 4 promile. Sluha musel domů běžet, nechal jí v tom lese ležet. Teď vám něco povím o tom, co se v lese dělo potom. Musíme však dozajista přesunout se v jiná místa. U dolů na diamanty trpaslíci hráli fanty. 5 z nich bylo v nemocnici, neboť měli úplavici. 6 pětek tam denně solí. Víc než břicho je to bolí. Je to vážně katastrofa, zůstal jen šmudla a profa. V trpaslíčí nemocnici, doktoři jsou trpaslíci. Asi bych se na to vyprd, ředitelem je tam cikrt. Že prý ani doktor rád nemá trpaslíky rád. Tomu vadí, že jsou malí, nejsou jak on dokonalí. To jsme ale v tuto chvíli od pohádky odbočili. Zdáli vidět rudá líčka, nejmenšího trpaslíčka. Hej ho, trpaslíci jdou. Hej.
pronesla, slitujte se nebesa. Co nemůžu? Nemůžu! Tak se spojí na růžu. Profo! Co tady vidím v trávě? Měl jsem tady čurat právě. Koukám na dvou nohou laňku. Trenýrku už mám kaňku. Takže koukám. Šuto krása. Tohle bude naše spása. Nebudem chodit do práce. Domečku bude legrace. Jenom, že jít neuneseme. Spařezej v tomé lese. Jo, nešiř vůbec šmudlo paniku. Potáhne mi po smyku. Domečku pak tahle víla trpaslíkům uklidila. Vyprala a navařila. Tež jim všechno dovolila. Měli z toho radost všichni, že nevymřou po přeslici. Jako v ráji si tam žili, milovali, jedli, pili. Doposud si dlouhou chvíli takhle krásně neužili. Rádi byste znali více, jestli měli trpaslice? Neměli ženy, neměli mámy, všechno dělali si sami. V tomhle pohádkáři milí trpaslíčky ošidili, že prý ženská proti vodě utáhne i 4 lodě. V té době však zlostná paní kanagom v obchodě schání. Sezbírala všechny střepy, zrcadlo zas k sobě lepí. Chce vědět, zda v zemi zdejší je konečně nejkrásnější. Zrcadlo však hlásí zase, jako i v nedávném čase. Hubu máš jak suchá švestka. Jo, Sněhurka, ta je hezká. Královna je vzteky bledá, ze své židle již se zvedá. Za Sněhurkou s jabkem pádí, ukončitý krásné mládí. Již tam klepe u domečku, volá k sobě Sněhurečku. A už ji ta žena dává, jabko zelené jak tráva. Dovol, abych tě, má milá, trochu vylepšila. Nejes maso, nejes kiksy. Po jablíčku budeš sexy. Sněhurka to chtěla zkusit, na jádru se začala dusit. Po kyslíku lapá stěží, zmadralá již tady leží. Taky našli trpaslíci na modralou krasavici. Ležela tam na levici, mrtvá nebo tvrdě spící.